Tak já pocházím z Moravskoslezského kraje, ten mi hrozně blízký a vždycky se tam ráda vracím, ať do divadla nebo k Janáčkově filharmonii. Pro mě je to rodina. Já se tam cítím strašně dobře a vždycky vím, že když tam jedu, tak jsem si jistá, že budeme muzicírovat a že ten čas naplníme a strávíme smysluplně a že nebudu litovat vlastně ani jedné vteřiny, že jsem tam jela, protože samozřejmě je to daleko a ten diář se musí nějakým způsobem poskládat. Ale vždycky, když přijde nabídka z Janáčkovy filharmonie a to už je po několik let, tak vždycky se snažím najít nějaký průsečík časový. My jsme se všichni samozřejmě museli hodně toho naučit. Já jsem uměla třetinu, oni se tomu museli učit skoro celé, kromě cyklu Kouzelné noci. Ale to, jakým způsobem oni pracují, oni nevidí v ničem problém.